A teď výjimečně jedna zpráva na vážné téma. V Praze se právě dnes, poslední den v roce, objevil podnikatel Radovan Krejčíř. Policie to zjistila a začala jednat. Po monstrózních policejních manévrech a následné honičce zahnala uprchlého podnikatele do jednoho z tunelů v Praze. Na místě máme našeho kolegu Dana Janocha. Dane, dobrý večer. My jsme právě u průhonického tunelu, kde se Radovan Krejčíř nachází. Udělal totiž velkou chybu, vjel do tunelu, který obklíčila policie. Já už mám vedle sebe důstojníka policejního, který celou akci koordinuje. Opravdu se jedná o Radovana Krejčíře? Ano, můžeme potvrdit, že se jedná o Radovana Krejčíře. Hlídka ho zahnala do tohoto tunelu a v tuto chvíli máme jedinečnou možnost očistit dobré jméno policie, protože tunel byl ihned neprodyšně uzavřen. Zatím to je od nás všemi, celou akci budeme nadále sledovat a ještě se do vysílání přihlásíme. Dane, díky. Už za pár hodin se z Brna stane hlavní město České republiky. Tuto dlouho utajovanou zprávu zjistil náš reportér Michal Janotka. Národ se ale už teď rozdělil na dva tábory. Zatímco na východě naší země se začátku nového roku už nemohou dočkat, na západě je atmosféra o poznání smutnější. Já jsem rád, že došlo k dohodě a že město Brno se opravdu stane hlavním městem České republiky. Tak na tuhle zprávu čekali generace Moravanů. V Brně se tak už několik dní mohutně slaví a že to tady někteří umí. Třeba tento Brňan má z toho takovou radost, že se na to už od rána den co den pořádně opije. To víte, že mě to chutná. Důvodem, proč bude Brno hlavním městem, je exekuce, která je uvalena na největší pražské dominanty, včetně hradu. I prezident Václav Klaus se tak bude muset přestěhovat. Nemá kam jít. Pojem Brno mu ale zatím nic neříká. Neznámé slovo, neznámá zkratka. Ale pane prezidente, no tak. Z vidláků z Brna, jakým Pražané s oblibou říkají, se stanou už od půlnoci obyvatelé hlavního města a to v Praze nemohou překousnout. Je to veliký bordel a je to hnus. Co na to můžu říct? To je strašně katastrofa. Je to katastrofa. Já si myslím, že jsme si to tak nějak zavinili sami. Na tom něco bude. To atmosféra v Brně je o poznání veselější. Už sami dokázali, co uměli a teď je řada na nás. Ale to jste řekla moc krásně. A gratulace do Brna už přichází i ze zahraničí. Pořádně to v Brně oslavte. Já věděl, že to dokážete. Už se těším na návštěvu těch vašich špilberských katakomb. Přípravy na Špilberku tak vrcholí. Teď se musí vyřešit ještě drobnosti, jakými jsou přesun Karlova mostu a nebo pražského metra právě do Brna. Z Brna už brzo hlavního města České republiky Michal Janotka, televize Prima. Ekonomická krize stále tvrději dopadá nejenom na nás, obyčejné lidi, ale také na politiky. I šéf socialistů, který ještě před 2 lety počítal na tiskových konferencích 100 000, přišel teď s velmi překvapivým prohlášením. Budu ho citovat. Jsem úplně na dně. Kdo z vás to má? To je věta, kterou Jiří Paroubek proslul. Teď ale před novináře vystoupil s úplně jiným prohlášením. Nemohu ani sehnat žádnou dobře placenou práci. Média už několikrát spekulovala o tom, že Jiří Paroubek nemůže na své výdaje našetřit. Teď se ale ukázalo, že je to daleko horší, než si kdokoliv uměl představit. Předseda ČSSD totiž prý nemá absolutně na nic. Nyní mi přišlo spoustu doplatků za plyn, elektriku a vodu, ale navíc se mi rozbila pračka. Poradci v Lidovém domě proto bijí na poplach. Poté, co si spořivý první místopředseda našetřil na byt za 7 milionů, prý nelze připustit, aby jeho šéf třel bídu. By strana měla důstojně a rozumně svého předsedu zabezpečit způsobem srovnatelným alespoň s ostatními politiky ve stejné politické straně. Jak? To už socialisté neřekli. Podle neoficiálních informací ale už teď rozesílají dopisy občanům a žádají pro předsedu Milodar. Potvrdila to i naše anketa. Rádi si přečteme a přispějeme. Já přispěju taky strašně rád. Je to dobře, že aspoň ty drobné opravy, když už teda není nic většího, aspoň něco. ČSSD doufá, že sbírka předsedovi pomůže. Proslýchá se totiž, že Petra Paroubková plánuje v létě výlet na jachtu. Tomáš Drahoňovský, televize Prima. Na ministerstvu financí v noci řádili zloději. Do budovy se dostali naprosto bez problémů. Jak se našim reportérům podařilo zjistit, ministerstvo v noci nikdo nehlídá. Jde o další úsporu z Janotova balíčku. Žádná ochranka a žádné zabezpečení. I to je jedna z úspor tady na ministerstvu financí. Zkrátka šetří se, kde se dá. Hlídal jsem tady na ministerstvu 10 let. Teď nás všechny propustili. Nevím, co tím sledují. Že ministerstvo přišlo o ochranku, se velmi rychle dozvěděli i zloději a dnes v noci šli najisto. Jenže narazili, prohledali každou místnost, metr po metru a nenašli vůbec nic. Ministr financí se tomu nediví. Tvrdí, že když on nenajde na ministerstvu financí nic přes den, těžko tam někdo najde něco v noci. Tak to byli naivní zloději, protože
Já znám ministerstvo dlouho, znám ho většinou ze dne a nikdy jsem tam nic nenašel, zejména v poslední době. Podle našeho dobře informovaného zdroje, přímo z ministerstva financí, vláda sází na jedinečnou taktiku, která nemá ve světě obdoby. Až prý zloději přijdou a uvidí, v jak žalostném stavu se ministerstvo nachází, tak někteří si třeba sáhnou do svědomí a nechají na místě své hodinky, klíče a někteří třeba i peníze a vylepší tak státní pokladnu. Jiří Frélich, televize Prima. A teď podruhé a snad i naposledy na vážné téma. Radovan Krejčíř české policii překvapivě unikl. Jak se to mohlo stát, to už ví reportér Daniel Janoch. Tak Dane, ještě jednou máš slovo. Tak z toho, co se tady stalo, jsme opravdu všichni v šoku. Radovan Krejčíř opět utekl. Na to, jak se to mohlo stát, se budu ptát policejního důstojníka, který z pochopitelných důvodů nechce mluvit čelem ke kameře. Já se vás zeptám, jak to, že Radovan Krejčíř opět utekl? Tak Radovan Krejčíř nám vyjel tady do tunelu, tak jsme tunel obklíčili, čekali jsme, řvali, dávali výzvy, že se zdá, že nemá šanci. Bohužel v té rychlosti jsme si neuvědomili, že tunel má 2 díry. Policie zveřejnila také hrozivé statistiky. Každou 3. nehodu letos zavinili řidiči pod vlivem a ministerstvo dopravy řeší, co s tím. Navíc už od zítřka bude za jízdu v opilosti hrozit jenom pokuta. Umožňuje to nový trestní zákoník. Jsme se dozvěděli, že jezdíte a přitom jste požil nějaký alkohol. Hovno, pane! Ne, slyšeli jste to, co řekl on, jo? 5000 nehod, to je letošní výsledek alkoholu za volantem. Někteří viníci dokonce nikdy neměli řidičský průkaz. Místo mnohem přísnějších trestů, jak by každý logicky očekával, jim nový zákoník nabízí beztrestnost. Já si myslím, že by měly být ještě naopak větší tresty, než jsou doteďka. Kde ses tady vzal, sráči? Nadýchal 0,22 promile alkoholu v dechu. 0,22, no nic jsem neměl, nemohl jsem mít nic. Jednoduchá matematika. Jestliže každou 3. nehodu zaviní řidiči pod vlivem, tak je jasné, že 2 ze 3 nehod logicky musí zavinit řidiči střízliví. A to je zatraceně hodně. Co říkáte tomu, že vlastně 2/3 nehod zaviní řidiči střízliví? No už by konečně někdo ty střízlivé řidiče měl vyhnat ze silnic, protože jak si překáží těm ožralým, že? Z Plzně Miroslav Sedláček, televize Prima. S alkoholem to ale dnes večer moc nepřehánějte, přeci jenom s bolavou hlavou se řídí trochu špatně. Tak to byly poslední zprávy tohoto roku. My vám do toho nového přejeme všechno nejlepší a nejsme jenom my dva, ale vlastně všichni ze zpráv televize Prima. Pojďte se dnes s námi vůbec poprvé v historii zpráv televize Prima podívat tam do místnosti za sklem, za naše záda. Pojďte se tam podívat s námi a zároveň si poslechnout přání od našich kolegů. Přejeme vám krásné prožití silvestrovského večera, zachovejte nám přízeň a Prima rok 2010.